Díky Azul za 34, Rukesu díky za 35. Tak, daj, proč se mám priority, když to vlastním? Oh baby, bys omylem líknul jak žalud Valorant, jo, to mi psal Alkan, no. Kde je stromek? Všude za mnou. It's all over the place. Beasts all over the shop. Jo, jasný, já vím. Tak, chat, hlavní dějová linka, rush, nyní. Žádný zdržování, musím udělat pořádný progres, grindit můžu, pak až budu mít prostě náladu grindit. OK? Píče, proč to mám ty vole v okně? Pa, pa, pa. Vojto, jak velký fraj musíš být, abys měl covid a bavil 6k lidí? Ty vole, velký jako. Jako, se nechci chlubit, ale velký samozřejmě, velký. Jako jsem baller, no. Já vím, dík. Sorry, jsem tady měl teďko malý buggy, už to je ve full screenu. On my way. Chat, všechno dobrý? Je vidět hra, je všechno all right? Všechno Gucci? Jo, jo, cool. Tak, sekerku mám, tady to je dobrá zbraň. Jo, já jsem tady v noci, já jsem si chtěl vzít, tady je ten camp a pak jdeme... Sever dynamit pro Jafara, však už jsem ho vzal. Jsem ho tady čmajzl. Já tady vyčistím a půjdem... Vidíte, Dying Light 2 na lepší FPS jak jednička. Ta optimalizace je po letech strašná. Ty vole, jak na jaký sestavě? Rok zpátky, nebo rok a půl zpátky, jsem hrál Dying Light 1 a streamoval jsem ji, tak jsem s tím měl jako fakt problémy. Teď to třeba mám 120 FPS úplně celou dobu bez jediného zaškobrtnutí. Ta Dying Light 2, zkoušel jsem ji a běžela mi na 120 úplně v klidu na DirectX 12 s vypnutým výsinkem. Se zapnutým z nějakého důvodu se docela sekala. Ale ještě na to ani nejsou, ještě na to nejsou drivery, že jo, grafický na dvojku, takže jsem to hrál bez nich a ještě to určitě dostane day one patch a já jsem měl tu recenzenskou verzi. Co máš za CPU? i9. Nebo sedmičku? Ne, devítku určitě. Já Dying Light hraju na 180 FPS a to nemám PC za 200k. Hovno! Ty hraješ 6 let starou hru na 180 FPS? No ty píču. Já se asi poseru. Tak ty vole, ty mi doslova daruješ svůj komp. Koupím ho od tebe, pošlu metlu. Posílám metlu. Kurva! Proč to neřekne? 1900 bodů? 7 let starou hru. Čet Dying Light 1 není 7 let stará, to by znamenalo, že já jsem starý a na to mám pěkně mrdám, to není pravda, lžete. Nemáš to náhodou ve 4K na svém monitoru? No jasný no, to je úplně nejlepší. Mít single PC setup a hrát hry ve 4K, aby to s OBSkem běželo krásně plynule pro lidi, co se na to dívají na Twitchi ve Full HD. Píča. Jsi čtvrtstoletí starý? Jo, to jsem. Teď se dostaneme zpátky, bez toho, abych cípnul, to by bylo skvělý. Co ještě udělám lékárny, protože jich mám málo. Na PS5 jede Dying Light na 30 FPS, dvojka pojede na 60, takže... Jsi z jedné čtvrtiny mrtvej, ty si jako myslíš, že ty vole, ty si jako myslíš, že, do, že se dožiju 100 let. Slabý kukot a asi 50 rest emotů. Dobré, já to chápu, dostal si gift, ty vole, během roleplay, ale ty kokot. Jako, víš co? Nemusíš to dělat, aby si za tebe všichni styděli. O kurva, tady jsou nahý kucí. Tak. Ne asi, proč streamovat ve 4K, když se půlka chatu dívá z mobilu? Díky Alexi za novýho Saboša, vítej tady, díky moc bráško. Já to ochladím. Je, přivítejte pana Alexise 0125 do této četovací místnosti. Určitě tady s ním budeš pouštět zábavy. A nebude spamovat emotikony. Tak. Co já jsem to chtěl? Já si můžu upgradenout ten level přeživšího tím, že půjdu do toho obchoďáku a budu tam tahat ty bedny, jak jste mi to včera ukazovali. Ale na to pěkně mrdám.
protože nepotřebuji být tak OP, mám relativně dobrý zbraně. Mám tuhle tu sekerku, on je rovnou tady ten obchodák. Ty vole, tak jako ještě tři rychlý bedničky bych mohl vytáhnout, ne? Přece jenom je to tady úplně zadarmo. Na 12 už pak můžeš mít grappling hook, myslím. Nebo když si dáváš ty dojednosti, dobře, jak asi jo. Díky, srdcová královno, za 5 měsíců. Čau, pokazil sami Twitch a nemám žiadnu možnost dať ti sub. Nemohl by si mi ho giftnout. Dík, ak to pojde. To se zase odkazí, podle mě. Díky Fediáku, každopádně za 97. Jakmile máš střelnou zbraň, tak máš vyhráno, pak stačí jenom kopat náboje. What the fuck? Hrát Dying Light 1 se střelnýma zbraněma i proti zombíkům. Wood face. Tak tobě teda nerozumím, kamaráde. Tomu reálně nerozumím. Proč by tohle někdo dělal? Doufám, že ve dvojce vylepšili to střílení, ve jedničce není nic moc. Ve dvojce hlavně nejsou střelné zbraně, protože jak to je 30 let po jedničce, tak už tam nejsou prostě klasický útočný pušky nebo takhle. Tam jsou zbraně, co vykraftili sami. Teď ty si třeba uděláš ve dvojce brokovnici, ale můžeš z ní vystřelit třeba 4x a rozbije se. Něco jako broka v, já nevím, Mad Maxovi 2.15, jo. Takže jakoby ten gunplay tam podle mě ani nemusí být dobrý, protože ty zbraně tam budou rare a rozbíjejí se super rychle. Proč mě u předplatného ukazuje minus 720 UAH? No nevím, ty vole, asi seš ty registrovaný do státu, ve kterým ani nevíš, že seš. Chceš dobou zbraně typu jako v metru? No, vzhledem možná jo, no. V metru vydrží trošku víc. Jeden poslední. Tak, tu mám 6 humanitárních schodů, to bude stačit. Když nechcípnu. Myslím, že bys někdy dal znova Hobo? Hobo byla skvělá hra na streamy, takže třeba, já nevím, za rok, za dva bychom ji třeba mohli dát znova někdy na streamu zase. Melichar to teďko hrál, na streamu to procházel celý, ani ne po roce, protože ho to strašně bavilo. Jako Hobo byla nice hra. Škoda akorát, že ty developeři řekli, že už jakoby toho Hoba nebudou updateovat. Protože řekli, že už že prostě na té jedničce. Melichar s ním mluvil a říkali, že prostě oni na tom makali prostě kolik, 5-6 let a prostě se na tom strašně vyšťavili, prostě reálně na tom vyhořeli na té hře hrozně a už chtějí dělat něco jiného nebo nic, nebo už nic a už jako fakt nechtějí dělat Hoba. Čili teďko prostě v té verzi, v jaký vyšel, s tím jako jak teďko vypadá, tak už to asi nebudou jako nějaký třeba ještě další rok nebo dva tam přidávat nový srandy, nebo ho ještě upgradeovat, optimalizovat, nebo něco takovýho. Což je škoda, ale jako dává to smysl, že jo, ta hra není žádný money maker obrovský a 6 let je kurva dlouhá doba na jeden projekt, že jo. Prostě si pamatuju, jak na Hoba ještě v roce ty vole 2.15 točil prostě let's play Buckstrix s Mentem, že jo. Prostě tak starý to je. Můžeš hrát trošku pomalejš, než stíhá, co děláš. No běhám teď momentálně. Teď teďko aktivuju auto, který začne pípat a pak exploduje. Teďko doběhnu a odevzdám tady dynamit. Pípapa. Myslím, že Dying Light 2 bude dobrý. Myslet znamená hovno vědět. Jafar. Rice's men really found something. Something valuable? Is dynamite worth a lot? Dynamite is gold. We could cook you up something special with that. Kurt's a natural when it comes to this stuff. All right, one pack for you, rest for me. Kurt will figure out how oh to give viděl jsi novou Backstreet epizodu, jak s Mentem vyžebrali we'll stupen, jak lístek na autobus. To byl král družiny. Kámo. Představ si, přijít v roce 2015 do třídy na základce s tričkem, na kterém je Backstreet a pod tím napsáno Platináček solený. Doslova si byl král třídy. Tak. Co tady máme hezkýho, teďko za quest? Hlavní quest sourozenci, setkej se s Jade ve vagónu. Tyba vidím boob physics. Hovno, tady jsou boob physics zombíků.
tak to doufám, že bude i ve dvojce zachovaný. Čiž bys mohl dát level 9. A nebo tě rozflákali? Jo, ale rozflákali jenom, protože záviděli. Takzvaně they hate us, cause they ain't us. They hate us, cause they ain't us. Co je takhle tady nabodnout? Vyloženě tady jsou free expy. Stačí jenom tyhle clueless dementy přesunout přímo sem. Easy. Tak, hotovo. Tak. Momentíček, to jsou vám zombíky. Jo, kombat je extrémně složitý v Dying Light, když co já jsem taky toho názoru. Opravdu si dávali, opravdu vzali záležet a je to těžký přežít, takže jak můžete vidět. Zombie apokalypsa není sranda. Tak, to by bylo. Alkáč, to se vždycky hodí. Co je, kurva? Jak je možné, že se tvůj obličej objevil v obou hře? Protože jsem si to vybrečil. To je jednoduchý. Tak. Zadupnutí. Velice dobrá abilita. Ty už jsi hrál God of War? Tak týden zpátky, no. Moje oblíbená. Tak. Konečně bude trošičku jednoduchá likvidace těch idiotů. Ještě, že ne je zakleknutý, to je ve dvojce, až jako special move. Neptejte se mě, jak to vím. Tududu. Tak, jdeme za tou Jade do vagónu. Ty mi se dojebala sekera, čkej. Čet, zůstane mi ještě jeden slot na opravu. Sásky, 3, 2, 1. Vykuř mi, péro. To je jedno, stejně jsem chtěl už používat tady z tu mačetu, to už je, ta je lepší. Ještě mám tady ten vedlejší quest s tím plynem. Pro toho borce, co je v baráku. S vojenskou helmou. Ten bych měl udělat. Zkus God of War s modama. Jsem viděl na Redditu, jak z Kratose udělali Midgeta, co měl obrovskou hlavu v hrudníku a měl pazoury jak excusy. Byl skvělý. Jane, díky za ten roční resáp a Lombardo, díky za 22. Tak, kde je ta Jade? To je on čo. Come here. You should see this. Something is going on at the school. Tyre's men have been hauling boxes out of that place for hours. We need to get a closer look. What's in the boxes? Good question. If it's answers in, we need it. O můj bože, poval mě, jo, to je ono, ty děvko. Chat, vzhledem k tomu, že se tady ten level odehrává v budově, která je základní škola, tak jsem přišel připraven. Make less noise
Jo, ale já jdu s full auto do téhle budovy, takže... To úplně nevidím na less noise. Tohle ale není americká škola. No, ale já přinesu Ameriku do téhle školy. This is America. Exportuju kulturu, takzvaně. Ty vole, já jsem zapomněl, kudy mas tam leze. Najdi vchod do školy. Musíme buď vrchem, ale, nebo tam bude zablokovaný a pak musím spodem. Ale kudy mas tam leze? Mor, kdy byl update kurva, to není ono. Titulku. Je to jen na PC nebo Ipsko? Já myslím, že jenom na PC právě. Hele, vydali po 5 letech ofiko češtinu, no. Bylo to někde na konci 2020, myslím, že vydávali tu češtinu. A dali to jenom na PC z nějakého důvodu. Asi nezískali licenci nebo potvrzení, aby ten update mohli dropnout na to. Na Xbox to je taky? Tak to nedali jenom na PlayStation? Tady jsou. A jsou dva. Svině jedny ohnilý napouklý. Vyloženě tadyhle ty cápci s tím baťuškem mají vysílají takovou energii karmickou, jak kdyby tady čekali i před tou zombie apokalypsou s tímhle baťuškem. Před školou. Až prostě vyjdou holky z prvního stupně základky. A pak se z toho batohu instantně zjeví nějaký, oh, kurva, foťáky a kamery. Dobrý, borec se odpálil, tak to mám rád. Důležité je, že to neudělal ve škole, udělal to na střeše školy, co to bylo? Tady byl ještě jeden? Co je, kurva, problémek? Jo, moje nová abilita, bráško, to je žrádlo. Můžu to jí zavřít? Dobrý. Zombie si neumí otevírat dveře. Se určitě nenaučili ani ve dvojce, takže bychom měli být safe. Těch 30 let apokalypsy, prostě z domu můžou lidi, ne zombíci, ty zombíci jsou úplně clueless. Píča. Proč mi to tak klepe? Okay. Matthew je dík za 32, Schaufik dík za těch 40. To je celá brádíka. Tak, jdem do školy. Main mise. Chlapci, ukážu vám, jak se probíhává tady ta hlavní mise. Vidím speedrun. Vyloženě z té školy vypadnu rychlejš, než jsem vypadl já ze střední. Chápete? To byl maturita vtip. Zasmějte se nyní. Ten někdo použil Gravity Gun. Jako v Ravenholmu v Half-Life 2. Ty piče, já bych měl zahrát Half-Life 2 někdy na streamu. To jsem nehrál ani nepamatuju. Hrál Black Mesa naposledy. Maturita vtipy jsou dost ubohý. A dost. Pán Calcium. Jo, ten má tady tu šipku. Tady je někde vlajka České republiky v té škole, mimochodem. I vlajka Ugandy, teda aspoň myslím. To je super, ale bude to s tím modem, kde má Alex kompletně vymodelovanou vagínu. Úžasný. A to je jenom v tom VR-ku, ne? Nebo to je normálně mod do dvojky? Idioti. Co ti jebe? Je to mají mod do dvojky. Já si on jí přidá make-up tý Alex a zároveň jí přidá úplně komplet propracovanou a namapovanou vagínu. Čau hoši. No full auto in the building. Ježíši Maria, já jsem zase udělal válečný zločin. Jo, dělat tuhle hlavní misi, když už máš útočnou pušku. Asi má, a má asi třikrát větší kozy než v normální kampani. No a? Aspoň je vidět, že to nedělal někdo politický, ten mod. Někdo politicky angažován. Nějaký zasraný levičák. Jak plný inventář, ty vole, jsem neprodal zbraně? No há, tady mám víc pušek, než jsem čekal. Oh. Teď rozeberu.
úžasný, ty vole, světlice. Ty vole, to za kolik jsou? Počkej, tak to si nechám, ty prodám. Sekáček z jatek a srp. Mám ještě dost nábojů na to, abych tady vystřílel zbytek těch kokotů. Garaž hubu. Kuku. Jo, tahle mise. Doufám, že dvojka bude mít taky takový lešťavnatý synťákový soundtrack, to by bylo super. Kokot, já věděl, že to uděláš. Pamatuju si tě, bratro milé. Fuck you, buddy. Dále na jedných hajzlech je tady, myslím, boomer. Což není hezký. Ptá se pro kamaráda, o jakým módu se tu mluví. Jako v Dying Light 2 nedělá soundtrack ten samej cápek, co dělal soundtrack tady, a k Zaklínači jedničce, no. Takže tam možná bude trošičku jako ne tak cíňťákový, víc klasický postapo soundtrack, ale kdo ví. Jaj, kam jdeš jako more? Kam jako jdeš? O. Třebuji tady něco v týhle učebně. Tady jsou ty vlajky. Čet! Hovno! Co to tady vidím? Koho to tady máme vedle sebe? What the fuck? Nevím, no, jako. Chemikálie? Ne, tak ty klíče jsou až další. Nebo vůbec, nebo potřeba, musím si jistý. A kurva. OK, kuci. Ta škola dokáže být nebezpečná. Já jsem vás varoval. Ty vole, mi dal ránu, když nemá hlavu, viděli jste to? What the fuck? Jak to dokázal ten God Gamer? Tak, tohle nepotřebuju, toho mám plno. Už mám jenom dva zásobníky. Pa, najdi antizin. Není tady. A, počkej. Ty klíče, kurva. Tohle to je vysoká obtížnost. Jsi stále pozitivní na covid? No, jako jsem třetí den pozitivní, ono to chvilku trvá, víš. Takže ano, jsem. To je hovno. Do píče, moment. Musím provést někde interakci v tejhle tom. A co se tady musí udělat? Myslím, že musí vzít ty klíče, ale to je až potom. Už to minul. Ano jo. Jade, no luck with any antizin. Looks like we'll have to talk about that other option. I still have classroom C to search, though. The basement's pretty big. Find the key. I'll meet you down there. Find the key. Boom, klíče od sklepa. A jdem dolů do dungeonu. Bojíš se s Flygarem ještě? Ne. Já se prostě většinou spontánně rozhodnu, že s někým, s kým se znám 5 let, tak prostě jeden den se bavíme, druhý den, sorry bráško, ale ty si napsal, jsi na streamu řekl, že bych neměl mít tolik donatů, to je konec, ty pičo. Tak tady odsud vylezl ten koko, tohle jsou ty hajzly. To mám chcípnu, proč streamuješ, nemáš být v karanténě, já jsem se otestoval, než jsem šel dneska do zaměstnání, takže v klidu čet. Kingdom Come není v Game Passu. Já nevím, myslím, že ne. Ale bylo před rokem na Epiku úplně zadarmo, celá hra. Akorát DLCčka si musel kupovat. Tohle je zaměstnání? Ne, tohle je podnikání. Zaměstnání bych musel být. Někým zaměstnaný, kdo se o mě stará, platí mi zaměstnanecký benefity a pojištění.
No ní, Kingdom Come bylo v Game Passu někde 2019. No je možný, že třeba bylo, ale víš co, ta nabídka se mění stejně jako u Netflixu, nebo... Budeš žádat o náhradu od státu? Nemůžu, bohužel. Já jsem v píči totiž. Mí by se podívali na moje zisky během covidu a řekli, pane Fischer, děláte si prdel, vy chcete ty vole náhradu od státu. A přitom jste během covidu vydělal o dost víc, než když byly roky ty vole, kdy nebyl covid. Ale vy jste dali 250 milionů kasínám. No jo, ale kasína ty vole jsou důležitý podniky pro stát. A ještě k tomu opravdu trpěli během covidu. To je úplně něco jinačího. A teďko zdaňte svoje krypto, OK? Co máš za obtížnost? Vysokou. Tak, tohle je v prdeli. Tohle už prostě nejde opravit, takže čas na rozebírku. Loučím se s tebou. Dali 2 mega shillerový na Instagram. No, to je úžasný, ty vole. To je fakt výhra. Co si tady dám místo toho? Kolik letos zaplatíš na daních? Nevím. Tak. Hello. Basement. Jo, tady ve sklepě vím, koho potkám. Jaroslava, protože žije v mém sklepě. Celkem slušný, kurva, je dávám na dvě rány, dobrý style s tím. Na ten Instagram si dala prachy sama. No, tak už to bývá, no, když jsi ministrině financí. Ježíš, další kokot. Ty jsi nad nákupkou v kryptu? No jasný, úplně napsal jako kokot. Že nějaký malej tyhle dip mě automaticky pošle do mínusových částek. Give me a hand here, would you? Yeah, sure. God, Crane, you're such an oaf. Why don't you just stick your head out the door and shout, "Here we are, come get us!" Já jsem právě vystřílel budovu full auto puškou. Approach. Holy shit. That's plastic explosives, right? Listen, you take this stuff and get back to the tower. I'll deal with these assholes. Don't be ridiculous. We'll fight them together. And risk letting them keep this much ordnance? No. Just go. I got this. Me. Odpojil se ti Steam doslova. Odpojil se mi Steam, no, takže to je netem. To není Twitchem. Plus jsem neviděl chat, takže. Be back at the tower. Promise me. You won't let Rahim near that height. What? Jasný. Yeah, of course, I promise, just go. Nedával bych plastickou trávinu dítěti. Jsem snad debil? Oh, to jak rychle přišli ty vole. Upsík. Kolik ještě přijde? Ještě dva, ne? Jsou kokoti. Proč jim přijde jako dobrý nápad naběhnout proti cápkovi, co má prostě pušku, ty vole. Tak na něj naběhnout. S mačetou. To fakt jako nechápu. Bojuji ale trochu fair. Proč? Kristýn, dík za 21. Spooky Bimere, dík za 11. Rozdáváš dětem nepřístupný hry v točkách, tak nekecej. Hele, když mají prachy od rodičů na to, aby gamblovali, tak kolik škody můžu udělat já? Oh yeah, baby. Oh yeah. Jaká je nejlepší Battlefield kampaň, chat? Battlefield 5 kampaň. Jako sorry, ale... Ona se zabila sama, ona si zlomila vás. Sorry, ale prostě... Ten moment, kdy jedeš na lyžích po rovině a kosíš nácky, tak to jsem fakt psal. Aha, ona je noc, já si říkám, proč jsou kurva silný.
I'll give the explosives to Said and you talk to Rahim. Make sure he stays away from that hive. Will do, don't worry. Pičo, to jaký jump jsem zajebal. Right. Battlefield 5 má kampaň, vlastně. Vynikající kampaň. Wolfstra není z těch 18 dní. Ona je noc, je noc. Vezme vám tak dlouho v té škole. Před 2 minutama byl příjech 17%, teď je 19%, protože jsem dodělal misi a vylez jsem ven. A tady jsou ještě nějaké vedlejší věci, co jsem chtěl udělat. Pro ty dva blbečky, kdo otočil kohoutkem? Ježiš, to, no, to je ještě tohle. 2% příběhu za cinematku, to není za cinematku, to je zda, že si dokončil celou tu školu, akorát, že někdy se to musí přečíst a ten moment musí být v jednu jedinou sekundu, kdy se ti přečtou ty procenta, protože si to nedělá procedurálně za to, jak daleko si pokročil v té dané škole, protože to bude jako jedna instance. Kamo, seriózně, ty vole, ti musím říct, jak fungují úplně základní věci, ty vole, okolo videoher, nebo jako co do prdele. Mohu tě poslat do Vávrové školy, udělat z tebe budoucího designera Kingdom Come 3, nebo jako co? Snad jasný, ne? Ten plyn je dvouhlavňovka? Já vím, já vím. Ale vážně tak práhnu po dvouhlavňové brokovnici, která je k hovnu na lidský oponenty a je dobrá jenom v DLCčku na kosení těch velkých sráčů, který vybíhají v noci. Ty vole, oni už jsou tady venku. Se nějak nebojí. Hej. Have you seen that house with the red smoke pouring out of it? Barák, ze kterého vychází červený kous a to takhle zelený kous. I've got enough trouble right now, but I'll think about it. Než si spustí nějakou hudbu do pozadí, do hry, která má celou dobu soundtrack. Thanks, great job. Plus 30 tisíc, easy peasy. To by šlo. Plán na americkou pistoli, no jistě. Němci! Tak, co tady máme? Hák slanem. Hell to the fucking yeah. Nemáš volný slot pro hák slanem? Jak nemám, do prdele? Ano jo, nemám. Plán pro standardní pekelný oheň. Co je kurva standardního na pekelným ohni? Ty názvy jsou komický. Jo, chat, mám tu misi, kde mám jít nahoru na ten most a ukrást ty svítilny. Mám to udělat? Světlice nepotřebuju. Petardy už taky ne. Jo, jo, ale skoč z něj. No to já dělám vždycky, musíš trefit tu dodávku a nic se ti nestane, to je super funny. Že si můžeš vyrobit tlumič na pistoli. V Dying Lightu? Fakt? Jsem nikdy neměl. Udělali to ale bez háků. Jo! $12,000, co můžu mít dobrýho? Krumpáč 250 damage? Hovno, to musí být obouručný. Mačeta panga. 200, to je docela nice. 240. Dneska si low-key Q2, díky pane. To je extrémně homosexuální, ale děkuju ti za to. Ježiš, tak to je teda slabá, palebná síla. Tlumiče ale až ve starém domě, ve starém městě, je takhle, to je možný. Tak, hák slanem, máme hotovej. Tak jdeme asi na tu věž, mám běžet v noci, ať je to větší prdel. Ono vlastně ty to musíš udělat v noci, protože jinak nevíš, jestli svítěj, že jo, ty žárovky na tom mostě. Hail to the king, baby. Nech hák a nech vyplej do města, hrozně to rozbíjí parkour. Oh no! No máš pravdu, souhlasím s tebou. A tak jako, nemusíš ho overusovat. Tlumič je jedna z odměn za dokončení vězení. Je to možný, ano. Na háku. Hahaha, to je funny název, myslím. Jsem fast as fuck, boy. Hele jo, chat, máme 3 streamy na to, abych dohrál Dying Light 1, protože ve čtvrtek hrajeme 2. Zajebu tady tučnou 8 hodinu. Co z toho vyplývá, chat? Že musím pohnout, kurva.
To znamená, že prostě a jednoduše ten hák budu používat, a co jako? Hold, potřebuji být rychlejší. Speciálně na tadyhle stvě zbytečně dlouhý přesuny. Run, boy, run! Kolik hodin z těch 8 se budeš vykecát, než zapneš hru? V 8 zapínám gameplay přesně. A. Třeba tady semhle. Píča! Ty, kdyby mě zabila ta bedna, tak to bude docela komický. Já udělám mi pozvánku na YouTube, že to začíná, že zapínám posun. Aby to všichni věděli. Budeš u jedničky rád DLC? No vlastně no, já rád, tybo. Já když budu rád, že vůbec stihnu tuhle kampaň. Tak ještě budu dělat i DLCčko. Píči, tady je víc než kolik jsem čekal. Věřím, že ona je noc, oni budou všichni silnější. Jo, píči! To jsem trošku podcenil. Voda, to je oživý. Sony by mohla koupit Square Enix a Capcom, pak by bylo blíž k CZ titulkům. Ty jsi retardovan. No, dobře, ok, je to tvůj názor. Ale, jako, jestli ty prostě za český titulky by si ideálně viděl, že každý, že reálně budou prostě vyvíjet videohry jenom dvě společnosti, to je fakt skvělý, ty vole. To nikdy v historii lidstva nemělo žádný špatný dopad na cokoliv. Třeba, jakoby, třeba u nás máme super výhodný tarify volání a data. Prakticky jedny z nejvýhodnějších v Evropě. Hlavně díky tomu, že tady definitivně není žádná ty vole domluvená monopolní situace na to. To je naše jediný štěstí. Tři velký operátoři, co by se mohlo stát? Asi to samé, co by se mohlo stát, kdyby tady byly jenom tři videoherní společnosti. Co je? Ježiš, ty vole, tenhle kopu. Já jsem sem neměl jít v noci. On mě zabije, on mě prostě uspamuje. On jak sem nemůže, tak mu ní furt jenom spamuje to plivání z vrchu. Do prdele. On jsem mrtvej. Já se odsud nedostanu. Já neudělám nic. On kempí ten vršek a oni když na tebe nemůžou, tak plivou. Furt. Jsem neměl dát tuhle stu, zase jsem neměl dělat tuhle misi v noci. Pojebaný plivači. Umřel jsi na covid? Držu. Tamhle ten červený kouř. Večer musíme na ten most, ale ne na tohle, protože do píči, vole, borci mi tam slítnou. Mně nedošlo, že tam budou silný ty klasický zombici, já to prostě nevyřežu, abych získal ty zásoby. Tohle to se mi v Dying Light 2 nestane, tam už budu ready na to. Císařovna. Mačeta. Kolik to přijá damage? Viděl jsem release trailer na Shadow Warrior 3, ano. Ej, tak hraju, jsi dostal covid. Cool. A to mi to jakoby oznamuješ po třech dnech, nebo to má být jakoby vtip na to, že jsem umřel? Já totiž si nejsem jistý, jestli jako jsi buď zpomalený, anebo tak neuvěřitelně nevtipnej, že je možná lepší, kdybys byl retard. To je takový prášť nebo úhoď. Kurva, oni jsou odolní teď. O jak moc bude Dying Light 2 náročnější na grafiku, si nadí hardwareový požadavky, však jsou venku už dlouhou dobu. Ještě to mám říkat já, který jenom ví, že mi to jede na sestavě za 150 násobků. Mají jsou na to stránky, Can I Run This a podobně. Ty vole!
Moment, co tu dělá borce. Konečně. Tak, uklizeno a můžu lootit. Jo, píče, že to ale bylo práce. Použij granát nebo molotov a to nemůže řešit každou situaci tadyhle s tím zrovna. Ono to bude u toho kreténa, který tam je, s tou velkou tyčí, že jo? No jistě, že jo. Vypadej sračky. Seká se stream všeckým? Jo, všichni o tom píšou do chatu, jak můžeš vidět. Zkus, bráško. Tak, moment. Teď ho zabiju tou nejlepší metodou. Kurva. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Určitě je už mrtvej. Voda. Teď, kde jsou ty háky, zmrde. Tohle bude ono. Vojto, kdy už si pořídíš řidičák, aby si mohl řídit tuhle krásku? Já nemůžu klikat na linky, když hraju Dying Light, co blbě alt-tabuje. Kurva, ve který bedně, co jsou ty háky? Přestává být sranda. To si dělá prdel ta hra, ne? Čet jsem omrdávanej právě teďko v přímém přenosu. Musím bejt. Musíš rozbít dřevěný krabice. A? To nikdy nebylo v dřevěných krabicích. To v Hellcase bedně. Bomba. Skvělý. Aaaa, už je mám. Jak se odsud dostanu? Tady ten cápek mi ukazuje, kam mám jít. Díky, bráško. Ježišmarja, to je ženská. Tak, dones háky z Mrdusovi s Pepanem. Tyve, ty dva autisti mě zase zhejtěj a budou říkat nějaké složitý výrazy. Mačkej kvéčko. Jo, pravda, kvéčko je na headshoty plus ještě na hledání. Pane, vy jste žena, to nemůžeš říct, ty vole. Moment, udělám jeden rychlej repair, určitě mi to nesebere repair so... Kurva. Co už, investuju prachy do nový srandy. Kde jsou ty dva kucí? I have your hooks. Incredible! We have underestimated him. Well, we can hardly be blamed for that. Look at him. Are we done? You're done. We have work to do. And when we're finished, we'll leave some zip lines up for you. Yes, we know zipliny. How you climb like to swing from the vines. Něco jako Death Stranding. OMG, je to ta Death Stranding reference. Co to bylo jenom 1000 bodů? Komu příště na tyhle ty dva blbečky jebu. Bude v týhle hře něco jako Valkýra. Připomíná mi ty dva feťáky z Far Cry 4. No, Pepa na Jaroslav, všech říkám. Největší smažky v Praze, vždycky když přijedou, ty vole, Tom mi to všechno říká. Co se tam děje za zvěrstva. Nikdy jsem neměl jít ziplinovat. Ne, asi nikdy jsem neměl jít ziplinovat. Ty píčo, to je epizoda South Parku. Ano, chat. Dělám hlavní linku, ne vedlejšáky a už vůbec se u nich nezdržuju s tím, že bych lootoval sračky, který nepotřebuju. Shirley. Ty vole, bojovník v kleci. Není to nelegální. To jsou určitě cockfighty. To PETA už zakázala. Běž za komandérem Jeffem. Jo, to je ten vedlejšák, no. Chat, ale... Sorry jo, ale jestli přijdete za komandérem Jeffem a on doslova v prvním dialogu neřekne My name is Jeff!
tak to není funny a scénáristi nevědějí, co je dobré. Už jdu. Kde je ten koko? Tyvoje, odkud se s ním mluví? Tady někde, ne? Do hajzlu jsem retardovaný. Ty z té hře nejsou gany jako primární zbraně? Ne, a proč by měly by? This is the Fort Jefferson Tower. Píčo, jakou má helmu z Vietnamu. Commander Jeff, I make the rules here. Is that clear? Not Brecken, not Rice. This is Jeffville, or Jeffland. Jeffov. Jeffertown. Jeffakov. New Jeff City. Look, Jeff. Commander Jeff. There's an emergency. The gas is out all over the city. Oh, yeah. That was me. But you shut off the gas? Installation of the Fort Jefferson apocalypse wall required a temporary apokalypse, to je určitě reference na film Apokalypsa, která se taktéž zabývá tematikou vietnamské války. No can do. I'm too critical to base operations. We'll have to send someone who's expendable. Commander, I'd like to volunteer. You're a good man. On má žolíka na té helmě. Jo. To symbolizuje, že žijeme ve společnosti. Go open the quadrant allocation valves, plus the primary distribution gate. Then report back to me and I'll restore the city main pressure here. Hey. A kde má stolík? Drž hubu. Mám to snad pustit? Otevři ventil poblíž vlakového mostu, ventil pod viaduktem. Kolik je těch zasraných? A oni jsou docela blízko. Když ti dojde stamina na běh a kopneš, tak se ti obnoví, pokud to ještě neopravili. Ty vole, to zní jako něco, to zní jako docela kurevský, to zní jako overpowered věc, to už určitě stihli opravit. Ventil, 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 ventil. Ty doufám, že to stihnu. Jasně, že mi přeruší animaci, kokot. Já nemám tu upgrade toho mačetu. No, zkuši, že je taky OK. To je Private Joker z Full Metal Jacket. Pravda. Ah, a fucking comedian, eh? Private Joker. Do prdele. OK, tady jich je moc. Já to píchám. Tato obtížnost mě vůbec nebaví. Chat, dokázali jste to. Znechutili jste mi moji oblíbenou hru. Vy jste na sebe pyšný. Fakt doufám, že jste na sebe pyšný, nenávidím vás do jednoho. To nebyli my, ale covid. Tak, doufám, že uhořej a já budu moct jít na ten zasraný ventil. Musí se to tady trošku prosekat, ten plevel. Tak, něco málo dorazím kopancem. Když hukneš za ně, tak všechny schodíš. Pak. Whee! Jsem tady, kundy. Molotov do plynový rozvodny. IQS 128+. Nabouknulo se něco. To prděle. Len, jen rychlá opravička. Jasně, že mi to zase vyjebalo slot. No, aspoň vylepším kombat, když už nic jinýho. Když si to tady docela pomalu. Ne, kopanec ti neobnoví staminu. Už tady není. Jestli to tady vůbec někdy bylo a jenom mi nelžeš. Zkus firecrackery. Cože mám zkusit? Řekl si právě nevhodné slovíčko. OK. Ty vole, jako to řezání v té Dying Light 2 minimálně z těch gameplayů vypadá trošku záživnější než tady. Takže snad doručej a nesklamou. Nejdu zavřít dveře. Cash by, kurva. Oni sem nemůžou? Nebo jsou jen prostě blbý, že dokáže projít ty vole dveře jenom jeden. Kámo, oni sem už sprintovali tyhle, já to prostě neotočím!
Sem konstantně lezou další. Já to fakt jebu tuhle misi. Já jsem říkal staminu v běhu. No jasně, že jo. Prosím, otoč tím skurveným ventilem. Mám ještě další dva, který musím udělat a nemám na to jisto kurva nervy. Mám ještě hlavní dělovou linku, kterou potřebuji udělat. Plus mi padá ještě airdrop, to je skvělý, no. A tak to už nepotřebuji hrotit, protože už mám grapplingu. Už se nedivím, že má dvojka mít 300 hodin, ale píču má mít 300 hodin. Ty vole, normálně, já když vidím, jak ty vole ty některý hráči věří úplně každý mrtce, kterou vývojář vypustí ty vole z huby, nebo prostě ty vole promoter, nebo vydavatel, tak se fakt nedivím, že lidi byli absolutně clueless, ty vole, ohledně Cyberpunku a posrali se úplně ze všeho, prečekali, že to prostě bude hra, která vyloženě nás transportuje do nový éry lidstva. Proto řekli vývojáři. Vlastně řekl to Keanu Reeves přímo do kamery, když u toho hrála Billie Eilish na pozadí. To fakt jako já nevím. To jsi byl doslova i ty. Já jsem doufal akorát, že Cyberpunk vyléčí moje deprese. A ani to kurva nezvládnu. Smrdám, já jdu pro ten drop. Cože, oni už u něj jsou? Tak. Sorry, kluci. Dobrý. Kde jsou další ventily? Jdu pro ně. Tady asi dole jeden. Není tady, doufám, žádný zástup zombíků, který by mě mohli srát, že ne? Aha. Slez! Dobrý. Tak, tohle to jde docela dobře. Tady to nevypadá, že by tady byl takový šílený zájem. Pojebu bublečka do hlavy. Absolutně úžasný. Let's go. Ty proč nestreamuješ ve 4K? Proto nejde na této platformě a nikdo na ní nestreamuje ve 4K. Plus, i kdyby si streamoval ve 4K, tak zhruba 85% domácností v České republice na to nemá internet, aby to vůbec rozjelo ve 4K. Plynulý vysílání, který je streaming, takže asi tolik k tomu. Já jo? Jo, to je skvělý, ale jsi například třeba pleb, takže reálně mi je úplně k hovnu, že bych pro tebe streamoval ve 4K. Kdyby vidět ten bitrate na 4K. To mohlo být zajímavý, na YouTube to jde. Kdyby si streamoval ve 4K, tak by právě subnul. Ano jo! Já nešíka. Jo, ale tebe nesleduje 85% ČR. Ty píčo. To je docela dobrý protiargument. Reálně jsem zvíčí, já nevím, jak mám jako comebacknout, ty vole, něco takového. Ta 390 si přímo pítá, aby si měl 4K monitor. No, jo, ale já jsem ti doslova logicky vysvětlil, že to pro mě nemá pracovně žádný smysl mít 4K monitor. A já mám, Já mnohem častěji na tomhle kompu hraju pracovně, než mimo stream. Takže proto ti říkám, proč nehraju ve 4K. Ani nemám 4K monitor. Plus, já vždycky preferuju FPSka nad rozlišením a 4K je
u drtivý většiny her, hlavně novejch, ještě furt jako moc velký na to, aby si tam měl 120 FPS, stabilních. Bez podpůrného DLSS, nebo máš víc PC, nemám víc PC, čím víc PC, tím víc věcí se ti posere. Healist takový, když to nic nedělá. Myslím, že, to, že se to stakne, že ten jeden doběhne a běží další. Ale jestli ne, tak jsem píčus. Já neklikám na linky. Tahle hra se docela blbě altabuje, takže sorry. Jsi jako mecha lol. Fucking mecha. Běží další a odpočítává se už během toho prvního. Jo. Já už je už 60 FPS, no to je dobrý, ale to mě většinou sere, že jo. 120 mám radši. Tak, primární distribuční hradlo. Tyhle, Lukáš by byl na mě podle mě pyšnej, že já tady dělám takový aktivity jako otevírání primárního distribučního hradla. Veřejně to už asi půjde Dying Light 2 dobře altabnout. Tyba to nevím, to jsem neskoušel do píči. Kurva, to jsem neskoušel. To je Tary. Tyba doslova to nepřestalo být funny, tenhle ten vtip u Dying Lightu. Za těch 5 let, ty vole, co ta hra je venku. To prostě to bylo funny, už když jsem to točil na YouTube. A je to funny i dneska. 2016 komentáře. Lol, tak to je celkem na Tarase. 2022. Tary. Počkej, musím jít tam dolů, ne? Do píči. Má Dying Light 2 dobrou optimalizaci? Mně to běželo na 120, když jsem to hrál, no. Ale ještě jsem to nestreamoval. Můžeš poznat rozdíl mezi 60 a 120 FPS? Ne. PCčkáři to hrotějí jenom proto, aby mohli flexovat na konzolisty, že jsou bohatší. Co je, kurva? Aha, to přišel, i kdybych stál na místě. Vyřeší Dying Light 2 moje deprese? Ne, bohužel chat. Ani Dying Light 2 nevyřeší vaše deprese, sorry. To vám klidně spojnu z té hry. Jenom je odloží zhruba na 20 hodin. Hezky potichu. To to bere docela v klidu, ty vole, na to, že tady po něm hážu ty hvězdice, to má reálně celkem v píči. Ty kokot! Dying Light 2 má nějak podezřelé low požadavky na PC. Ty vole, my jsme se dostali do bodu, když je hra dobře optimalizovaná, tak je to prostě podezřelý. Ten splash na stěně, jsem ho tam sestříkal. 270 FPS existuje, jak to vypadá? 280, mám 240 nebo 280 FPS monitory, hrál jsem na tom Doom Eternal. Je to docela prdel. Čo? Praško, já fakt potřebuji otočit tím ventilem, ty koko. Já to mrdám. Já to fakt jebu, tuhle hru! Ta vysoká obtížnost je taková 5000 bodů v píči, jdi do prdele. Ty se kurecky retardovaně uskakuje těm krypům, ještě když jsou v takhle malým prostoru. Má je prostě 20 zasraných házecích hvězdic. Najebu do tohohle z toho píčuse. No co máš tu pušku? Jo, ale když z ní střílíš, tak to přitáhne hromadu těch dalších kriplů, a.k.a. to jenom rozšíří tvůj problém. Kurva. Tam byl sám. Jo, ale v moment, kdy do něj začneš střílet,
tak se spawnují zombíci, protože to dělá zvuk a ta hra takhle funguje. Koče, ty vole, já si se mě píču, že jako reálně mi budete ty vole říkat sračky na 6 let starou hru, vám to jebe na kebu. Tak připlavou. Ne, ale kurva, ale tam je mezera na vrchu, kde to můžeš podskočit. Če, teď mám tolik hvězdit, že ho doslova uházím. Vy neumějí plavat. Ale oni nepotřebují plavat! Ten týpek, co jebe, tím betonovým kladivem je tichý jak myška. To je jedno, protože to netriggerne ty zombíky, protože ta hra je udělaná tak, že to triggerne je výbuch nebo střelba, ale ne to, co dělají další zombíci. Kromě těch výbušných. Takže vám to jebe na chybu. Umějí plavat to v Dying Light 2, to nevím, tak daleko jsem se nedostal. Tadyhle z toho totiž, tadyhle oni se sem dostanou skrze slidoš. Ty se tam nedostaneš, protože to větš, tady to neslidneš kvůli tomuhle. Ale oni to prolezou. Však tam jeden spadl přímo, ty vole, když tam spadla ta mařka, abyste to jako neviděli. Díky za sobá pro Mike the Corpse. Patrik Učus, díky za 29 měsíců, nazdárek. Je v Dying Light 2 fall damage, tak jasně, jinak by to nebyla sranda, ne? Prosím, řekni mi, že teď umře rychle. Za chvíli ho mám. Určitě už je skoro mrtvej. Easy, absolutně easy situace. Kde má čepici? Manďák! Kde máš čepici? Do píči. 40 vracích hvězd, jo. Jak se na to všichni těší, tak to vypadá, že Dying Light 2 bude největší zklamání roku klasicky. Lidi se těší na videohru, a.k.a. nemůžu si ji užít, abych nevypadal, jako že jsem normý. Teď bude bordel, který musíme uklidit. Už zase. Kurva. Bude ty nádrže, ať vyboukne. It's light up like Christmas. Tak, tohle potřebujeme. Ty vole, stihl se otočit, ne? Kamo, jí praskla hlava. Z toho, že jí zapálili. Kurva. Ten healing na tu těžkou obtížnost je reálně nejhorší věc. Tak kurevský potravní, ty vole, že udělali z healu. Prostě časovej buff. Musel to, aby tělo prostě rovnou healnulo. Tak, kde je další ventil? Už to hraješ na tuto obtížnost, kde chat si to vyprosil. No, vyprosil, to je trošku silný slovo. Protože nemůžeš na streamu hrát hry, ty vole, na obtížnost, která je zábavná. To není funny. Musíš to hrát na retardovaný obtížnosti, aby si na tom strávil mnohem víc času, než je potřeba. A řešil tady úplně kretenský situace, který tě akorát naserou. To Twitch 101, jsou nějaký pravidla na streamování. Ta obtížnost by nebyla tak těžká, nebej toho healingu, to je reálně nejotravnější věc na té obtížnosti, všechno ostatní je v klidu. Já
Dajte smysl health bary nad zombíkama. Záleží v kontextu té hry, jaký jsou dělaný mechaniky. Ježíš na Elden Ring, myslíš, že když jsem nedohrál Dark Souls 3, jak si to můžu koupit? Nemůžeš, promiň. Miyazaki jasně v rozhovoru řekl, že pokud nemáš aktivovanou aspoň jednu Souls na svým Steam účtu a dohranou se všema achievementama, tak ti nepůjde dát do košíku Elden Ring. Vyloženě v Game Informer rozhovoru řekl, kámo, já nechci prachy od z těch pusy a casualů, ať jdou do prdele klidně. On je tak založený prostě. Miluju japonský vývojář, ne? Ty prostě si to můžou dovolit. Já se k tomu nedostanu. Já to reálně nedodělám tuhle misi, protože těch píčusů se tady spawnuje tolik. Těch píči tohle, to je úplně v píči. Mám molotov equipnutý. Tak. Žubu. Tady to trošku opepříme. King of the Hill. Schoř, děvko. Molotov u závěrky plynu. Opět tady, opět jsem udělal velmi chytré rozhodnutí. Nežij. A dost. Ale slečno, já teďko prostě otočím s tím ventilem. Takže s tím nic neuděláte. Kámo, to je úplně v prdeli, protože to dělá bordel a přijdou tyhle rychlý kurvy. A já nestíhám tu animaci. Můj barák, kurva, můj barák. Hotovo? Aye, aye, Commander. This ain't the Navy, son. Drink some coffee and sober up. No, budu potřebovat molotovy a lékárničky, protože už jsme se v píči s obvazama. Tak, fuck off. POV si Bohemia Energy, takhle jsem utáhl lidem ty uzávěrky. Potroleno. Tak. Jdu se do lékárny, abych si normálně zase tady nabral. Ty vole, jenom jednu lékárničku si můžu udělat, protože já nemám žádný alkohol. To je spíš POV Rusko. Ne asi. Ropovody a je to můj problém nebo váš problém? Píča, tohle si to už neopravím, budu potřeba novou main zbraň. Však máš doma 28 flašek. Jo, ale to je v reálu, já potřebuji ty fiktivní teďko. Otevřu to, je to velmi vysoká a to stihnu. Hm? Nebo taky ne? A počkej. Just a touch. To je ono, baby. Ty vole, je tam díka, což je reálně na píču zbraň. Kurva! Jebu na to. Tady budou nějaký obvazy. Jeden. Ula la la la. Musím vykrást tu lékárnu. Potřebuji hodně goodies. Vozidlová past? Co takhle past na blbečky? Kde je ten cápek? Jo, tady. Tak, můžeme to rozjet, Jeffe? Well done, soldier. I'll open the main pressure gate. Then prepare your eyes for a feast of controlled pyro combustion. Kontrolovaný zážek. If you insist, you got 10 seconds. From a good safe distance. Pa pa ra da pa pa pa.
Tak pojď. Píčo, já se přidám. Hey, idiot. I found Jeff and the gas is back on. That's a relief. Told you, he's irreplaceable. Yeah, irreplaceable. Well, I'm afraid you're gonna have to find a replacement. No, no. Tak, počkej. Jeffe? Kamaráde můj? Do píči. Kde je ta sranda, co jsem měl od něj dostat jako odměnu? Ah, mami. Dvouhlavňová brokovnice, to je ončo. Počkej, on je na ní nějaký upgrade. Písečná bouře, zasáhni své nepřátelé přívalem kulek. A co to jako udělá z té brokovnice? Ukáž. No, to je skvělý no. Mám dva náboje. Bomba. Absolutně skvělý. Vám ukážu, jak silná je brokovnice v téhle hře. Fuck, to by bylo. Dohrál jsem. Konec gameplaye. Zpátky na policejní pušku, do ní mám aspoň jeden zásobník. Tuhle tu zbraň už budu muset taky hodit do hajzlu. A hlavně nemám absolutně žádný healy. Opakuju, já nemám čím se kurva vyléčit ve hře, kde se neregenerujou životy. Takže by bylo dobrý najít alkáč a najít obvazy. A to jako rychle. Dobrý, ta je stá, to už je taky v prdeli, takže to můžu rozebrat. Není dobrý. Ještě štěstí, že mám aspoň tady jestli dobrý základní zbraně. Airdrop, kara... Najdi live jammy. Teorie velk... Ne. Ne.